zbývající oštěp. Pít tak, až se člověk pozvrací, a potom pít na novo, je záležitost pro hlupáky. Nevyžaduje to žádný talent a neplyne z toho ani sláva, ani bohatství. Obvykle ovšem následuje dlouhé, temné období bezvědomí, které pro Morlocka Ambrosia představovalo oblíbený způsob trávení volného času. Během krátkého pominutí chronické opilosti vynalezl zařízení, které mnohonásobně zvyšovalo opojenost vínem. Protože neměl žádný užitek ze zlata, kdyby ho potřeboval, mohlo vyrábět po pytlech. Věnoval zařízení Línovi, majiteli hospody u polámané pěsti. Lín tak vyráběl zlato po pytlech prostřednictvím přízemnější metody, prodejem destilovaných nápojů. Na základě jejich dohody potom neměl Morlockův pohár při návštěvách polámané pěsti nikdy zůstat prázdný. Od té doby navštěvoval Morlock polámanou pěst každodenně a setrvával zde, dokud ho znechucení pohunkové chroptícího nevyhodili na ulici. V jiném čase a místě by se o Morlockovi mluvilo jako o alkoholikovi. V odlehlých zemích na východ od Úzkého moře byl prostě jen mužem, který se upíjel k smrti. A to bohužel ne dost rychle z pohledu těch, kteří s ním měli co dočinění. Jednoho večera, zrovna když se Morlock chystal plnit své opilecké povinnosti, přistoupil k němu jakýsi muž a zeptal se. Opravdu jste Morlock tvůrce? Kdyby byl Morlock jen o trochu střízlivější, tak by to popřel. Kdyby byl jen o trochu opilejší, zapletl by dotyčného do promyšlené šňůry lží, na jejímž konci by měl tazatel pochybnosti, jestli náhodou není Morlockem tvůrcem, on sám. A pokud by byl Morlock mnohem víc opilý, než byl, nedokázal by odpovědět vůbec. Leč, jak se tak stává, byl právě přesně v tom stavu, kdy dokázal rozpoznat pravdu a nedělat si z ní hlavu. Pomineme-li skutečné bezvědomí, jednalo se o jeho druhý, nejoblíbenější stav mysli. Ano, jsem Morlock, prohlásil a mírně pokrčil nahrbenými rameny. Jaká je tvoje oblíbená metla? Pokud budeš pít se mnou, musí tě obsloužit zadarmo, abys věděl. Pij se mnou, obsluha je zdarma. To zní skoro jako písnička, ne? Nechci pít, odvětil muž, který ho oslovil, a posadil se k Morlockovu stolu. Potřebuji pomoc. Pomáhačství není můj obor. Já dělám do pití. Nejedná se o práci. To ne, aspoň s tím tvým apatickým přístupem. Já ale beru věci vážně. Zatímco mu onen muž zaníceně vyprávěl dlouhý příběh, Morlock vyprázdnil několik pohárů destilovaného vína. V závěru svého projevu muž pronesl. A z toho je zcela jasné, že mi musíš pomoci. Mohlo by být, kdybych poslouchal, připustil Morlock. Díky bohu pomstichtivému jsem tak neučinil. Ty beznadějná bečko soplů, vykřikl muž. Copak si neslyšel, když jsem říkal, že se Viklorn zmocnil zpívajícího oštěpu? Tohle jsem zrovna vnímal. Kdo je ten Viklorn? Nějaký žonglér nebo karnevalový akrobat? Morlockovi bylo vcelku jasné, že by zpívající oštěp mohl být na karnevalech užitečný. Téměř podvědomně mu mysl začala napovídat různé způsoby, jak přesvědčit oštěp, aby na požádání zaspíval. Viklorn, rozkřikl se muž. Pirát a lupič. Se zpívajícím oštěpem vraždí a loupí po celém pobřeží Úzkého moře. A teď se říká, že pozabíjel i svou vlastní posádku a s Andrakarem se blíží po souši sem. Počkej chvíli. A vy tu sedíte a nasáváte tuhle břeč. Říkáš, že ten zpívající oštěp je zbraň zvaná Andrakar? Ano. A pokud... Kdo byl pro boha pomstichtivého, tak natvrdlí, že ten oštěp začal používat. Muž se na Morlocka podíval téměř zkroušeně. Viklorn, pirát a lupič. Magor, chceš říct. Tak či tak, mě to kůži nedere. Chcete tím říct, že nepomůžete? Věděl jsem, že ti to časem dojde. Pití? Ne? Já si dám, nevadí. Vy jste tu prokletou věc vyrobil. Nesete odpovědnost.
Musíte s tím něco udělat. Vyrobil jsem zbraň zvanou Andrakar, připustil Morlock. V jistém smyslu se mi i proklel. S Viklornem ovšem nemám nic společného. Možná bys měl větší štěstí, kdyby ses obrátil na jeho tvůrce. Muž se na Morlocka dlouze zadíval. Potom vstal a beze slova odešel. Ještě téže noci odkvačil na západ, aby se utkal s Viklornem a byl zabit zbraní zvanou Andrakar. Nazývala se také zpívající oštěp, jelikož předtím, než někoho usmrtila, začala vydávat tichý muzikální tón, který byl stále hlasitější a hlubší a trval, dokud se nezanořila do lidského těla a neukojila tak svou touhu po krvi a po životě. A takhle to bylo s mužem, který přišel za Morlockem. Připlížil se k Viklornovi v noci v naději, že ho překvapí. Ale Viklorn nespal. Nemohl spát, protože myslel na věci, které viděl a udělal, a před očima mu běžely vize, které mu do hlavy vložil Andrakar. Slyšel, jak se muž nenápadně blíží křovím a vyskočil spod deky. Andrakar, zpívající oštěp, měl připravený v ruce. Ve skutečnosti ho teď už nedokázal ani pustit. Magie Andrakaru způsobila, že mu prsty stvrdly jako dubové dřevo a zarostly do dřevěného ratiště oštěpu, takže byl neoddělitelně spojený s prokletou zbraní, kterou se rozhodl si přivlastnit. Viklorn bojoval ve tmě s mužem, který ho toužil zabít, potichu a mlčky, dokud oba nezaslechli, jak oštěp začíná zpívat. Nejprve potichu, vysokým tónem, ale později silněji, hlouběji a hlasitěji. A oba současně zachroptěli. Jeden strachem, druhý vzrušením. Nedlouho poté Andrakar rozsekl útočníkovo torzo vedví a opět utichl. Viklorn ponechal tělo nepohřbené ve tmě a ulehl zpátky pod deku, hned vedle rozšiřující se kaluže krve. Tak zemřel muž, kterému Morlock nepomohl. Muž statečný, ale ne zrovna bystrý. Jeho jméno si nikdo nepamatuje. Morlock bystrý byl, aspoň občas, ale ani omylem se nepovažoval za statečného. Někteří opelci možná vykazují známky odvahy, ale Morlock k tomuto typu nepatřil. Byl, protože se bál, smrti i života. Nebývalo to tak vždycky. Kdysi býval Morlock hrdinou, aspoň v očích některých. V každém případě býval mnohem užitečnější než teď. Z této jeho části ale už nezůstalo nic. A tak se sám sobě poškleboval. Jen zbabělec by pil a pil, protože se bojí bolesti, kterou přináší život. Viklorn i nadále loupil a zabíjel v širokém a dalekém okolí. Muselo se tomu říkat loupení, protože si bral věci a ničil všechno, co nemohl vzít. Velmi často ale nechával to, co vzal, ležet někde u cesty nebo v polích. Kradl kvůli tomu, že část z něj byla stále lupič Viklorn. Ale z oné osoby už v něm nezůstalo dost na to, aby si pamatoval, proč lupiči loupí a jaký užitek mají z věcí, které seberou. Stále více prostě jen zabíjel a vraždil a ničil ohněm to, co nemohl zabít Andrakarem. Proč si vyráběl ten prokletý oštěp? Zeptal se jednoho večera hostinský Morlocka, ještě než byl příliš opilý, aby dokázal smysluplně odpovědět. Měl jsem k tomu své důvody, odpověděl Morlock smysluplně. Později ten večer Silín, majitel polámané pěsti a muž, kterému Morlock svěřil vynález destilačního zařízení, k Morlockovi přisedl. Teď, když byl Lín bohatý, už nestával za barem. Byl tak malý, že mu dělalo potíže vidět přes pult. V dobách, kdy si nemohl dovolit platit jinou obsluhu, měl za barem nastavené bedny a bylo zábavné sledovat, jak bytě přeskakuje z jedné na druhou. A pokud bylo někdy nutné přelézt pult a postarat se o neukázněného zákazníka, dohlédl na to, aby tento zákazník už nikdy v budoucnu žádný problém nepředstavoval. Morlock ho měl docela rád, ačkoliv mu bylo jasné, že je pro Lína jen dalším z mnoha důvěřivých násosků. Morlocku, začal Lín. Líne. Morlocku, co myslíš, že bys mohl udělat ohledně toho Viklorna a Andrakaru?
Líne, odpověděl Morlock smysluplně. I když jen tak tak. Co ty myslíš, že bych mohl udělat ohledně toho Viklorna a Andrakaru? Na to Lín vstal a odešel. Tváře, roztroušené po hospodské místnosti, které nikdy nebyly dvakrát přívětivé, se k Morlockovi stočily s obzvláštním znechucením. Morlocka, nikdy příliš všímavého, to i tak přivedlo do rozpaků a tak raději odešel, dokud byl při vědomí, což byla velmi neobvyklá událost. Druhý den byl na místě v obvyklou dobu, ale polámaná pěst byla zavřená. Bylo zjevné, že natrvalo. Dveře a okenice hostince byly zatlučené hřebíky. Zeptal se na to procházející měštky a ta mu sdělila, že Lín v noci zbalil své věci a odcestoval. Lidé tvrdí, že se stěhuje na sever do Sarkundenu, řekla. Já zamířím na jih. Lidé tvrdí, že Viklorn tam už byl. Proč by se tam měl vracet? Morlock mávnutím ruky odsunul lidi a jejich starosti stranou a přešel k tomu, co bylo zásadní. Lín odjel do Sarkundenu? Vždyť to je 1000 mil odsud, rozkřikl se. Co pak se zbláznil? Co teď budu pít? Měštka něco navrhla. Morlock to odmítl, jelikož zmíněná tekutina nebyla návyková a vrátil se do svého doupěta. Asi den strávil Morlock v delíriu, které občas následuje po dlouhém pijáckém tahu. Potom konečně usnul a měl prorocký sen. Krom mnoha jiných promrhaných talentů byl Morlock také věštcem. Ve snu viděl sám sebe, jak čelí Viklornovi a Andrakaru. Viklorn byl vysoký pirát s očima červenýma jako lasička. Měl na sobě špinavý oděv ze světlé, nevydělané kůže se zlatými přeskami a zlatá spona mu držela rozcuchané vlasy, aby nepadaly do tváře. Nemluvil. Bojovali mlčky. Ozýval se jen zvuk. Jak se smrtící, nerozbitná čepel Andrakaru odrážela od Morlockova meče. Z Andrakaru odkapávala čerstvá krev, přesto ale stále žíznil po dalším životě. Brzy začal zpívat, nejprve tiše, ale potom stále hlasitěji a hlasitěji. Viklorn se vzrušením z toho, co přijde, rozesmál a Morlock se probudil s kletbou v ústech. To není dobré, pomyslel si, když se zvedal z postele. Ani za 1000 let by dobrovolně nebojoval s někým, kdo měl Andrakar. Ale i když možná nebyl nějak zvlášť odvážný. Této frázi dával Morlock přednost, když byl střízlivý, před upřímnějším zbabělí. Tak nebyl blázen. Bude bojovat s Viklornem, tomu prozradila vize. Potřeboval jednat rychle, pokud to setkání mělo proběhnout za podmínek pro něj výhodných. Poradil se s Vránou, kterou znal ze sousedství, a ta mu slíbila, že pro něj Viklorna najde. Tento a následující den strávil cvičením s mečem, aby se jeho zručnost a rychlost aspoň přiblížily úrovni, na které bývali dřív. Když se Vrána vrátila a oznámila mu, že Viklorn byl v Dalionu, den chůze na severozápad odtud, poděkoval jí a dal jí trochu zrní. Potom si hodil na zádavak, připásal si meč a vydal se rozbitou cestou plnou zákrut na severovýchod ke staré říšské silnici. Bylo pravděpodobné, že tam na Viklorna narazí, protože lupič směřoval od úzkého moře na východ. Silnice nestála za nic. Stará říše Ontil byla mimo provoz už několik století a cesty, které vybudovala, se vracely do náruče přírody. Morlock často kráčel raději vedle dláždění z rozdrolených kamenů, kterým hustě prorůstaly kořeny stromů a podrost. Na to, že šel pěšky, měl docela dobrý čas. Zároveň měl příjemný, ale nikterak zneklidňující pocit, že směřuje rovnou k předurčenému střetnutí s Viklornem. Ukázalo se, že je to pocit oprávnění. Došlo k tomu takto. Morlock vylezl na malé návrší a když se podíval dolů, zahlédl vedle cesty převrácený povoz. To bylo vcelku běžné. Silnice představovala jedinou spojnici v těchto bohem opuštěných zemích. K přepravě zboží se ale zoufale nehodila. Morlock s překvapením zjistil, že toho muže, který stojí vedle vozu, zná. Byl to Lín.
Měl na Morloka aspoň 3 dny náskok. Majetek ho ale asi zdržel. Morlok také viděl, jak od vozu dál po cestě prchají nějací lidé. Možná běželi pro pomoc, i když kolem této cesty se pomoc hledala jen těžko. Potom Morlok zahlédl, jak se Klínovi blíží jakýsi muž. Toho znal také, i když v bělém stavu ho ještě nespatřil. Byl to statný blondiák z jeho snu. Muž, který dřímal Andrakar. Zabiják Viklorn. Líne, vykřikl Morlok. Zvedl zdřevěnělé nohy a rozběhl se z kopce. Zdrhej ty, troubo. Vykašli se na majetek. Udělám ti nový přístroj. Vyděláš si nové zlato. Zdrhej, jako o život. Ale Lín neutekl. Postavil se zabijáku Viklornovi s kusem dřeva v ruce a beze stopy naděje ve tváři. Proti Viklornovi byl jako nepatrný kopeček na obrovském zlatém kotouči vycházejícího měsíce. Zdálo se, že Morloka neslyší, a když Morlok doběhl blíž, zaslechl, co musel Lín slyšet už předtím. Sladkou melodii vydávanou zpívajícím oštěpem, která byla stále hlasitější a hlubší, jak se blížila ohlašovaná smrt. Lín zůstal pozadu záměrně. Došlo najednou Morlokovi. Zůstal, aby se postavil Viklornovi, i když věděl, že zemře. Dal tak ostatním šanci utéct a zachránit si život. Lín zaútočil na Viklorna neumělým kyjem. Zabiják se snadno úderu vyhnul. Andrakar dvakrát zasvištěl a Lín, rozsekaný na 3 kusy, padl k zemi. Viklorn se unaveně, pisklavě a hystericky zasmál. Tak zemřel Lín. Muž jak bystrý, tak odvážný. Ale ani toho nezachránilo. Ty skurvy synu, zařval Morlok a z očí mu vytryskly slzy. Zabil jsi mi hospodského. Viklorn se k němu otočil. Oči měl červené jako lasička. Červené jako čerstvá krev, která odkapávala z jeho oštěpu. Namířil na Morloka temný hrot. Krystalický, nerozbitný, vytvořený nejmocnějším magickým uměním, jaký svět poznal. A usmál se. Morlok schodil z ramen vak a vytasil meč. Viklornův úsměv poněkud ochladl, když uviděl, že čepel je velmi podobná hrotu jeho vlastní zbraně. Temná, krystalická a nerozbitná. Tuto poslední skutečnost Morlok v zápětí demonstroval zaseknutí meče do zlomeného sloupu u cesty. Zbytek sloupu se poslušně rozpadl na kusy. Načež se zvedl oblak prachu. Z oblaku vyskočil Morlok a vyřítil se na Viklorna. Pokud by se jednalo o boj mezi Morlokem a Viklornem, vyhrál by bez problémů Morlok. Popravdě řečeno, byl Morlok tou dobou spíš opilec, který se nutně potřeboval napít, než bojovník, kterým kdysi býval. Ale ani Viklorn na tom nebyl dobře. Měl rysy neboštíka a jen Bůh ví, kdy naposledy spal a jestli vůbec někdy jedl či pil. Ve skutečnosti se boj odehrával mezi Andrakarem a Morlokem. Viklorn je zmateně zíral, jak jeho temné ostří útočí a kryje útoky muže, jenž ho vyrobil. Andrakar nepotřeboval spánek, jídlo, vodu ani vzduch. Jediné, co potřeboval, byl lidský život. Jediné, po čem toužil, byly umírající muži a ženy. I když z něj dosud kapala teplá krev, zjevně žíznil po další. Začal zpívat, nejprve tiše, ale potom hlasitěji a hlasitěji. Viklorn se vzrušením z toho, co přijde, rozesmál a Morlok zaklel. Melodie se zvedla a klesala a potom znovu stoupala. Jako zvon, jako štěkot psa. Andrakar se chystal znovu zabíjet. A to brzy. Oštěp vyrazil. Morlok odrazil hrot a chytil ratiště jen kousek nad Viklornovými dlaněmi, ze kterých se ztratil všechen život. Potom Morlok ťal vlastní temnou čepelí a usekl Viklornovu ruku, která držela oštěp, těsně nad zápěstím. Odťatá ruka stále pevně a neodbitně svírala ratiště. Oštěp stále zpíval, nyní hlasitěji než kdy předtím. Přehlušil tak všechny ostatní zvuky. Morlok otočil funkční část oštěpu na opačnou stranu. Tam stál Viklorn a nevěřícně zíral na mokvavý pahýl vlastní paže.
Morlock mu temně zářícím hrotem proklál hrdlo. Viklorn padl na záda a zpívající oštěp ukojený jeho smrtí utichl. Morlocku, ozval se hlas démona Andrakara v jeho hlavě. Osvobodíš mě teď z vězení, které jsi pro mě vytvořil? Morlock, který právě očistil vlastní temnou čepel a vrátili do pochvy, se chraplavě zasmál. Naděje bude věčně kvést v démonickém srdci. Nauč se snášet zoufalství, Andrakare. Neosvodím tě, abys mohl opět krást lidské duše. Nechápu, jak se ti podařilo ulovit tuto. Spoutal jsem tě do tohoto hrotu, potom tě pohřbil v kryptě plné pastí a nakonec před kryptu umístil varovný nápis. Jak ses vysvobodil? Varovný anebo poutavý? Zašeptal mu v mysli démon. Generace hrdinů zemřely při hledání ztraceného pokladu, který zanechal Morlock tvůrce. A nakonec jeden z nich uspěl. Jeho muži by o něm teď zpívali písně, kdyby ho nepřesvědčil, aby je všechny pozabíjel. Morlock se zamračil a odvrátil se, aby se mohl pustit do pohřbívání lína. Uložil ho do země a vedle rozkuchaného těla pohřbil destilační přístroj a pár zlatých mincí. Odlámal z vozu několik prken a vyrobil pro mrtvého hospodského náhrobní znamení. Předpokládal, že lidé kvůli jejich záchraně lín zemřel, se časem vrátí a takým velkými, roztaženými runami Ontilu zanechal pochmurný vzkaz. Lín zemřel, na tomto místě, kde jste byli vy. Potom se vrátil k Viklornovu mrtvému tělu. Několikrát do něj zuřivě kopl. Potom popadl ratiště Andrakaru a vytrhl oštěp z rány. Když ho odnášel, ponechal pirátovu ruku tam, kde byla, sevřenou kolem ratiště. Z návrší se ještě jednou otočil. Nad tlupičovou nepohřbenou mrtvolou už kroužilo několik mrchožroutů. Ponecháš si mě aspoň a budeš mě používat? Zašeptal démon. Představuji mocnou zbraň. Pokud mě budeš cítit lidskými životy, budeš se moci pomstít svým nepřátelům. Morlock neodpověděl. Místo toho odnesl Andrakar zpět do vesnice, kde stávala polámaná pěst. Městečko bylo vylidněné. Všichni uprchli před Viklornem a Andrakarem. Morlock se vlámal do kovárny, zapálil ve výhni oheň a u kovadliny vyskládal nářadí. V tak primitivní kovárně, jako je tahle, nedokážeš mé vězení zničit, prohlásil poněkud nejistě démon. Nemáš ani tušení, co dokážu, odvětil Morlock. Nemáš ani zdání, co se chystám udělat. Vykoval hrot oštěpu, tvarem zcela shodný s Andrakarem. Podařilo se mu dokonce dosáhnout skleněně basaltového lesku, obdobného temně krystalickému povrchu Andrakaru. Zakalil ho, zasadil pár posledních úderů kladivem a nechal ho vychladnout a vyleštit ho. Uvolnil Andrakar z ratiště a umístil na něj nový hrot. Na dřevu stále zůstávala Viklornova uťatá dlaň. Potom vzal největší kladivo, které v kovárně našel, a tak dlouho s ním mlátil do nového hrotu, až z ní zbyly jen střepy. Nakonec vzal Morlock dláto a na bok kovadleny vyryl nápis. Zde, já, který Andrakar stvořil, jsem ho také zničil, protože zabil mého přítele Lína. Odpusťte mi a vzpomínejte na mě. Morlock Ambrosia. Lháři, zaječel v jeho mysli démon. Morlock pokrčil rameny. Svět si myslí, že jsem tě vytvořil. To je lež. Jen jsem tě uvěznil. Kdybych tě mohl uvěznit do plivátka, nebo dřevěného prahu, nebo čehokoliv, ne tak zjevně smrtonosného, určitě bych to udělal. Magické zákony, kterými se řídí spoutávání démonů, mě ale omezovaly. Přesto mohu jednu lež vyrušit druhou lží. Tyto úlomky prokletého oštěpu Andrakaru se stanou uctívaným dědictvím a možná jednoho dne budou znovu skuty jako nová zbraň. Poznají to. Poznají, že to nejsem já. Ne tak účinná jako ta stará, pochopitelně. Ale v oné době již nic nedokáží vyrobit tak, jaké to bývalo dříve. A nikdo se tak nevydá hledat Andrakar,
protože každý bude vědět, kde se nachází. U nového místa tvého odpočinku už nebude žádný poutač. Sejdeš a zemřeš v temnotě a nezhltneš už žádnou lidskou duši. Jsem nesmrtelný. To tvrdíš ty. Já tomu nikdy tak docela nevěřil. Něčím se živíš. Mám pocit, že pokud už se nikdy nenajíš, zemřeš hlady. Uděláme pokus. Zastavím se každých pár set let a podívám se, jak se máš. Proklatý hrot věznící démona Andrakara hodil do jámy pod kůlnou. Tu potom zahrnul pořádnou hromadou hlíny. Na závěr se už opravdu nutně potřeboval napít. Vloupal se do polamané pěsti a dopřál si trochu ze zásob, které tu lín nechal. A nebo přinejmenším si nalil pohár vína a chystal se ho tu u pultu vypít. Chvíli stál a sledoval svůj pokřivený odraz na tmavé hladině. Když se lidé vrátili do města, našli nápis na kovadlině a úlomky hrotu oštěpu a reagovali přesně tak, jak Morlok předpokládal. Našli také vylomené dveře polámané pěsti, kde na pultu objevili netknutý pohár vína, plný až po okraj. Nenašli ale Morloka. Tehdy ani nikdy potom. James Ench si příběhy o Morloku Ambrosii vymýšlí už mnoho let. S jejich nástupem na výsluní ale musel vyčkat, až se kyvadlo přízně vychýlí opět k žánru Sword and Sorcery. Jeho povídky o potulném čaroději a šermíři se objevily na stránkách časopisů Blackgate, Flashing Sword a serveru everydayfiction.com. Teprve nedávno, ale už za krátkou dobu se vybudovali kohortu věrných příznivců a dokázali vyskočit k románové formě v knihách Blood of Ambrose, Discrooked Way a The Wolf Age. Internetový deník Strange Horizons o něm napsal. V Encheho psaní je jistá literárně smyslová rozkoš. Rozkoš inteligentního a zručného autora, který baví sebe i nás. Z toho důvodu poněkud překvapuje, že Ench působí jako učitel klasických jazyků na Midwestern University. V rozhovoru pro webové stránky Fantasy Book Critic uvedl: moderní realistický román se ve 20. století stále častěji zabývá více než čím jiným postavou. Co postava cítí a vnímá? Neslehčuji to. Realistická beletrie dosáhla v této linii triumfálních úspěchů. Mám ale pocit, že tento přístup je náchylný k úpadku. Žánrová beletrie, stejně jako středověká a klasická tradice vyprávění, má tendenci koncentrovat se více na to, co lidé dělají a v jakém kontextu to dělají. Miluji toto zaměření se na chování, na akci, a ne nutně v podobě automobilových honiček a přestřelek. A na svět. Nacházím to ve starších vypravěčských tradicích. Nacházím to v žánrové beletry. A myslím si, že se jedná o důvod, proč se literární fikce 21. století tolik touží osvěžit u pramenů žánru.